Krásný dobrý den. Zdravím všechny účastníky našeho dalšího webináře Fieldwire. Tentokrát se společně podíváme na digitální formuláře a jak vám v případě formulářů a papírování může Fieldwire pomoci na té cestě k digitalizaci. Mé jméno je Veronika Božičová a ještě si dovolím minutku počkat na případně později se připojující účastníky. Vidím, že už nás tu pár je, ale ještě minutku počkáme a hned bychom začali. Máme po slibované minutce. Vidím, že se nám tady pár jedinců ještě připojilo. Ještě jednou tady dobrý den ode mě. Mé jméno je Veronika Božičová a v rámci Hilti Fieldwire jsem zodpovědná za produkt Fieldwire, jeho integraci a představení na českém trhu a zároveň za zákaznický servis. Pokud se tady stanete v budoucnosti našimi zákazníky, je velmi pravděpodobné, že spolu budeme v kontaktu. Než předám slovo kolegu Petrovi, který vás provede tím dnešním webinářem, řeknu vám něco málo k organizaci. Webinář máme naplánovaný na zhruba půl hodinky. Kolega vám představí celou problematiku. Zatímco já si vypnu kameru, stlumím se a zmizím v chatu, kde budu odpovídat na vaše případné dotazy, takže určitě cokoliv vás napadne, nebojte se mi napsat, ráda odpovím. Dotazy, které bych případně nezodpověděla takhle písemně, tak ještě bude na konci zhruba 5 až 10 minutek, kdy odpovíme společně s kolegou, takže i na konci bude ten prostor na vaše dotazy. Celý webinář bude nahrávaný, po jeho ukončení obdržíte nahrávku mailem a kdykoliv se k tomu budete moc vrátit. Nyní tedy předám slovo, Peťo, je to tvoje a budu se na vás těšit v chatu. Dobrý den, Veronko, děkuji za krásný úvodní slova. Mé jméno je Petr Kalach, mám na starosti v rámci Hilti právě software Fieldwire a to jeho implementaci do trhu, případnou pomoc vám, jak s Fieldwirem zacházet, proškolit vás, kdyby bylo třeba, anebo customizovat, nebo připravit vaše potřeby, respektive Fieldwire přímo vašim potřebám. O čem si dneska budeme povídat, tak to je, jsou to elektronické formuláře a případně stavební deník a to všechno v mobilním telefonu, ale nebuďme, nebo v mobilním zařízení, ale nebudeme předbíhat, nejdřív si povíme v krátkosti něco o Fieldwireu. Fieldwire je společnost, která se stala součástí Hilti už před 3 lety. Byl to startup v USA, kdy vymýšleli dva mladí chlapci, vymýšleli software, jak zjednodušit řízení staveb. V dnešní době, jak už tady mám nadepsáno, je to řešení, které je ověřené celým světem, protože fungujeme na více než 1 milionu projektů. V České republice už fungujeme více než nad 100 projekty. A jak je tady uvedeno, jsme v 18 jazykových mutacích. Co je hlavním úkolem Fieldwireu? Hlavním úkolem je propojit vlastně kancelář a stavbu. Propojit ji komunikačně lidi, kteří tvoří tu hodnoty na stavbě, kteří tam pracují pro vás. Na druhou stranu potřebují taky vědět úkoly a vědět podklady, znát veškeré podklady z kanceláře. Takže naším cílem je zpřístupnit a sdílet informace si na jedné platformě. Nemusí těch platform využívat více. Plánovat a řídit úkoly, to znamená, vy si přes Fieldwire můžete lidi naprosto přesně, nebo vaše zaměstnance můžete naprosto přesně plánovat, řídit. A na druhou stranu vidíte i zpětně to, co jste jim naplánovali, jak oni dělají, a to buď pomocí nějakých zpětných zpráv, nebo třeba fotografií, anebo vyplňování nějakých formulářů, kterým vy jim předáte. Co jsou hlavní, řekněme, prvky Fieldwireu, tak to je práce s výkresy a označování si v nich. Je to práce ze soubory, který do těch výkresů, do plánů můžu vkládat.
je to řízení úkolů, o kterém jsme si před chvilkou říkali, četování si ze zaměstnanci nebo psaní si krátkých textových zpráv právě přes Fieldwire. Je to správa fotografií a videí, prohlížení staveb a plánů v BIMu v 3D rozhraní a v neposlední řadě právě práce s formuláři a práce s výkazy, to, co si za chvilku ukážeme. Jaký je přínos mít formuláře digitalizované? No je to jednoduché. Nemusím schraňovat štosy papíru, nemusím dohledávat stavební deník někde po stavbě, vím, že ho mám v mobilním telefonu. Můžu si napříč těma jednotlivýma reportama nebo jednotlivýma formulářema si můžu i vyhledávat. A jak je tady napsáno, ty formuláře jsou přizpůsobitelné pro kohokoliv. To znamená, že vy od nás nedostanete žádnou šablonu, jak takový formulář má vypadat. My vás jenom naučíme, jak se takový formulář dělá, jak se sestavuje. A vy už si ty jednotlivé odstavce a odrážky na tom formuláři, vy už si je nastavíte tak, jak vy sami potřebujete. K čemu se formuláře používají, nebo nejčastěji používají ve Fieldwire? Jsou to různé předávací protokoly, jsou to protokoly třeba o servisu, o pravidelném servisu nebo servisu strojového parku. Pod formuláři si můžeme představit třeba i docházku, můžeme si představit formulář nebo jakožto seznam použitého materiálu a v neposlední řadě montážní nebo stavební deník. Tak a teď mi dovolte se přepnout do webového rozhraní, ať si ukážeme, jak takový formulář může vypadat. Přihlásím se přes www.fieldwire.com nebo fieldwire.cz. Kliknu si na přihlásit. V mém případě už si mě to pamatuje. Jak víte z minulých webinářů, tímto jsem se dostal na plochu mých jednotlivých projektů. Do jednoho z projektů se prokliknu. A ten se mi otevírá přesně tam, kde jsem ho měl naposledy otevřený. To znamená, v tomto případě je to ve formulářích. Já tady mám připraveno několik šablon, které využívám a mezi nimi třeba jsou to denní výkazy, časový rozvrh, o kterém už jsem možná mluvil. Mám tady stavební deník. Stavební deník si ukážeme za chvilku. Možná se budete ptát, proč mám stavební deník rozdělený na elektro, investor anebo centrální stavební deník. Jde mi o to, že do každého z těch stavebních deníků v rámci toho projektu má přístup jenom určité řemeslo nebo určitý zodpovědný pracovník a nechci, aby mi doplňoval například ty kolonky, které pro něj nejsou vhodné a aby mi nevznikl nějaký nepořádek v těch daných formulářích. A já už si potom, jakože manažer toho účtu, vezmu právě ten stavební deník od jednoho řemesla, od druhého řemesla a vložím si je jako samostatný dokument do právě mého centrálního stavebního deníku. Stejným způsobem vy si ty formuláře, které si za chvíli ukážeme, jak se vyplňují, tak si je můžete vkládat přímo i do plánu. To znamená, pakliže mám nějaký stroj, já se tady překliknu do plánu, a ne stroj, ale pakliže tady mám připnutý nějaký rozvaděč, a třeba jsem ho potřeboval servisovat, nebo jsem k němu potřeboval zaznamenat něco zaprotokolovat, tak já si přímo i k němu můžu přiložit právě nějaký formulář, který už jsem si předvyplnil. Ale zpět k formulářům. Když jsem zmiňoval před chvílí, že jsou hodně často využívané formuláře právě pro servisy nebo pro pravidelné servisy anebo jako předávací protokoly, tak si tady jeden takový protokol můžeme otevřít. Tady mám připravený pravidelný servis fotovoltaik. Kliknu si nový formulář. Test. Dneska máme 25.5. Vytvořit.
Formulář se mi vytvořil a vy vidíte, že já tady mám připravené už předdefinované nějaké doplňovací pole. Ty jednotlivé záložky, kde já tady mám zákazníka, mám tu počasí, pravidelnou kontrolu, zjištěné závady, fotodokumentaci například. Ty jsem si navolil, respektive navolil jsem pro jednoho našeho zákazníka tak, jak on si přál, tak, jak on mi dal tu předlohu, tak podle toho jsme to sestavili. Sestavit takovýto formulář zabere přibližně 15 minut a v záložce návodů zde na základní záložce na mém profilu v návodech najdete i jak se takové jednotlivé videa nebo jak se takové jednotlivé formuláře tvoří. Ale zpět, jak se to vyplňuje a jak se to chová. Tak, já jsem tady už ten předpřipravený, ten test 25. A ten si otevřu a můžeme se vrhnout na to jednoduché vyplňování. Tak, chvilku se mi otevírá. Asi mi hapruje internet. Tak. Jednoduše si můžu v počítači předtím, než vyjedu k tomu zákazníkovi, tak si můžu některé kolonky předvyplnit. Například jméno a příjmení. Takže si dáme Jana Novák. Adresa Poděbrady například. A tak dále mohu vyplňovat. Vidím, že jsem si předvolil, že chci mít, právě protože jdu spravovat fotovoltaiku, tak chci mít v tom formuláři i počasí. Když mám zadanou správně adresu v projektu, vyplní se mi automaticky počasí. A teď už bych se měl zapisovat pravidelnou tu provedenou kontrolu. Abychom si to lépe ukázali, tak jak to budete dělat v terénu, asi ne s počítačem, ale budete na tabletu nebo na mobilním telefonu, tak se přepneme teďka do pohledu právě toho mobilního telefonu nebo tabletu. Jak vidíte, to zobrazení je prakticky stejné. Jsem na záložce formuláře a kliknu si tady na ten můj test, který jsme si právě ukazovali. Tak. Něco se mi to zaktualizuje a doplní se mi právě to jméno a příjmení, které už jsme si doplňovali výše, tak my můžeme začít doplňovat. Tu pravidelnou kontrolu jsem měl předvolený, že mám takovýhle zaškrtávací seznam. Vyberu si datum, dneska je 24., ne 25. Zkontroloval jsem panely, zkontroloval jsem elektroinstalaci, střídač jsem neskontroloval, baterie nebyly zpřístupněny nebo baterie není na místě u této instalované fotovoltaiky, ale wallbox jsem taky neskontroloval. Tak, vrátím se zpátky a můžu si procházet dál, jaké třeba závady, zjištěné závady na těch panelech. Našel jsem nějaké, nebyly žádné, nějaký problém na elektroinstalaci. Ano, můžeme si napsat třeba chybějící propojení. Stejným způsobem můžu doplňovat dál. Můžu třeba přiložit nějakou fotodokumentaci těch zjištěných závad, kde si můžu vybrat nějakou ze stávajících fotografií. Tady dám nějaký třeba plán. Jak jsem našel tu, nebo v jakém stavu jsem fotovoltaiku, nebo ten daný ten objekt našel. Stejně si můžu přidat fotografii, jak jsem danou závadu vyřešil. Můžu si dodat jakékoliv poznámky a v neposlední řadě můžu přidat i svůj vlastní podpis, že jsem na tom daném místě ten servis provedl. V tomto případě podepisuju za Tondu Vyvrtala, kterého jsem si předem označil jakožto kolegu, který to má zkontrolovat. A prstem na tabletu ho krásně podepíšu. Podepsat.
Stejně může podepsat i zákazník a tímto máte ten daný záznam vyplněný. Vy si můžete například i předvolit pole, kdo byl za daného podávače služebnou za vás, kdo byl přítomen u toho. Řekněme, ještě u toho byl Petr a byla tam tady Veronika. Tímto si můžu teda doplnit i všechny lidi, kteří za vaší společnost na té dané stavbě byli. Tak. Teďka zkusím aktualizovat a zavřít. Buď jako koncept, to znamená ještě si to po práci nebo po návratu do kanceláře si to upravím nějakým způsobem, anebo už to zadám jako podáno. A protože jsem si označil některá pole jako povinná, právě pro Tondu Vyvrtala nebo pro vašeho zaměstnance, a on mi je nevyplnil, tak mi to nedovolí ten daný formulář podat. Máčknu si OK, uložím to jenom jako koncept. A už mi to potom projde. Tak, vrátím se zpátky na plochu webového prohlížeče a ještě si ukážeme, jak může případně vypadat takový stavební deník. Tady už mám jeden připravený. V tom stavebním deníku, ono to vypadá opticky velmi podobně jako ten předávací protokol, který jsme viděli před chvilkou, ale vy můžete si tam zase zadat veškeré informace, veškeré záložky, tak, jak vy je potřebujete, aby tam byly. Jestli máte určitě nějaké předlohy, nebo to, aby to splňovalo jak vaše interní předpisy, tak předpisy, které předepisuje česká legislativa, to si tam všechno doplníte. A jak vidíte, tak třeba Fieldware je schopen používat nebo vypočítávat i použitý materiál, je schopen dělat i kalkulace. To si můžeme možná ještě ukázat na jednom z těch otevřených formulářích, že jsme schopni kalkulovat, a to se vrátím ještě jednou do té fotovoltaiky, kterou jsme před chvilkou vyplňovali a nepodali celou, ale vidíte tady, že ten podpis od toho Tondy se nám už propsal, že na místě byl Kalach a Veronika Pérez, to už vidíme taky, ale my si můžeme přidat i krátkou kalkulaci, a to třeba kalkulaci použitého materiálu. Já si tady můžu napsat, že ten materiál je třeba kabel a jednotka jsou je to 5 metrů, cena za metr je 100 korun, a když z toho i kliknu, tak už se mi to samo doplní, že teda cena celkem byla tolik a zákazník na místě může zaškrtnout nebo potvrdit, jestli teda zaplatil anebo nezaplatil, respektive tohle to si potvrdí osoba, která tam byla za vás. Tak, já se zeptám, Verunko, vyskákaly nám nějaké dotazy, že bychom je rovnou zodpověděli? Peťo, akorát zrovna vteřinku předtím, než se zeptal, tak se nás Ivo ptá, jak je to s číslováním stran ve stavebním deníku? Děkuji za tenhle ten dotaz. Vy vidíte tady na té hlavní ploše, že jak mám ten stavební deník, tak je to stavební deník 7, 8, 9, 10. To číslování stran je automatické. A já i když některou z těch stránek si teďka odmažu, smazat. Tak vy vidíte, že mi tady potom ta jednotlivá stránka, ten jednotlivý záznam chybí. To znamená, vy máte kontrolu, že někdo v uvozovkách tu stránku z toho stavebního deníku vytrhnul. To znamená, na projektu máte jasnou posloupnost těch jednotlivých výkazů a jestli si ho pojmenujete test nebo podle data a nebo podle osoby, která to zrovna dovyplňovala, byste to měli hnedka na první pohled vidět, tak to už je čistě na vás, jak vy si tenhle ten proces ve firmě nastavíte. Každopádně to číslování těch stran je automatické a nedá se změnit. Ivo nám děkuje. Tomáš přidává dotaz, na který jsem se chtěla zeptat i já a který se tak trochu nabízel. Mohou všichni mi mazat takhle stránky? Jak je to potom takhle? Kdokoliv mi může umazat a zároveň, kdyby náhodou někdo smazal omylem, můžu to někde najít? Jak to je potom takhle? Děkuji za tenhle ten dotaz. Ne, nemůžou. Vy si samozřejmě zvolíte
jednotlivé role u jednotlivých uživatelů, kteří mohou vyplňovat, který mohou doplňovat, který mohou editovat a kteří mohou mazat. Mazat může obvykle jenom ten, kdo ten formulář zadal, to znamená vy, anebo manažer účtu. A i manažer účtu, když si něco omylem smaže, tak ten daný formulář najde ještě 30 dnů uložený tady vlevo dole pod odpadkovým košem, kde se ukládá absolutně všechno, co jste kdy odmazali. A tam to máte teda 30 dnů naspět ještě k aktualizování, nebo teda vlastně k obnovení a zpátky nahození do systému. Super, děkuji za odpověď. Ivo taky děkuje, takže zdá se, že jeho otázku jsme také... Co se týče ještě těch práv, je to tak, že ty vaši zaměstnanci, když se dostanou třeba do těch formulářů, tak oni můžou vidět všechny formuláře, které na daném projektu jsou. Ale nedostanou se do nich, mají prostě šedivý a nedostanou se do nich, aby si je mohli rozkliknout. A nebo je tam ta možnost, kterou jsem zmiňoval předem, otevřít jenom některé formuláře jim právě třeba elektrikářům, jako když jste GDčko, tak elektrikářům otevřu jeden formulář, podlahářům druhý, třetí formulář otevřu topenářům například, nebo vzduchotechnice, a ať mi to tam zapisují jednotlivě a už vlastně nemůžou ani nahlížet do toho formuláře toho jiného subdodavatele. Super, děkujeme. Mně napadá ještě otázka, říkal si, můžeme si formuláře přizpůsobit ty jednotlivé sekce, komu jsou dostupné na úrovni toho projektu, ta oprávnění a všechno kolem. Když se mi povede takhle nějaký úžasný formulář, protože jestli chápu, tak teď jsi v konkrétním projektu, tak když se mi povede na jednom projektu, musím ho znovu postavit, vystavit od začátku i na další projekt, nebo se mi automaticky uloží do systému a můžu ho používat všude, jak to je? Vystavit perfektní formulář, já s nasádkou říkám, že první trvá 20 minut, druhý trvá 10 minut a ten třetí už diktujete, tak jako kdybyste ho psali Wordovským dokumentem. Jinak jenom pro představu, je to nabídka, řekněme, několika modulů, který vy do sebe za sebou jenom poskládáváte a dáte jim nadpis, co vlastně ten modul, co obsahuje, jestli to má být scrollovací seznam nebo zaškrtávací pole a nebo doplňovací pole. Ale když se vám povede nějaký takovýhle formulář si velmi dobře připravit a chtěli byste ho přetáhnout i do dalších projektů, tak si ho samozřejmě můžete uložit jako šablonu a v dalších projektech ho použít. Pak, když budete další projekt vytvářet, tak už při vytváření toho nového projektu můžete zaškrtnout, že chci použít formuláře z projektu XY z nějakého minulého a oni se vám do toho automaticky vtáhnou. To znamená, tu další práci už s tím formulářem nemáte a rovnou jenom vyplňujete a spoříte tím čas. Výborně, děkuju. Mezitím nám přibyl v chatu dotaz od Ondřeje, jestli jdou formuláře ze systému nějakým způsobem vytáhnout a poslat třeba dál i někomu mimo Fieldwire. Ondřej, děkuji za dotaz. Je to tak. Vy daný formulář můžete stáhnout a to ve formátu PDF a můžete ho potom samozřejmě mailem rozeslat dál. Případně rovnou můžete zvolit nějakou mailovou adresu, na kterou ho budete rozesílat. Super, předpokládám, že tohle potom platí i hromadně, že si můžu vícero formulářů, kdybych přesně potřebovala, řekněme, nějaký dokazování nebo něco podobného zaslat vícero. Tak... Ještě jsem nezmínil jednu věc a to je elektronický podpis, což u stavebních deníků bývá velké téma. Elektronický podpis je v České republice jasně definován legislativou, kterou tady máme, což znamená, že vlastně musíte si zajít na poštu, respektive na checkpoint, kde vám vytvoří váš elektronický podpis. Představte si to jako flešku s dokumentem, kterou zastrčíte do vašeho zařízení a přiložíte soubor vašeho podpisu do kolonky podpisu a tím to je právoplatně potom ten stavební deník podepsán.
Ještě se zeptám, v rámci, říkali jsme, nebo ukazoval si, zmiňoval si, že je možné i třeba docházku nějakým způsobem sledovat, kdo byl na stavbě, jak dlouho. Co když jsem větší firma, mám daný počet lidí a jde nějak jako předvyplnit, aby se mi tam zobrazovali třeba lidi, co pracují na konkrétním projektu, abych nemusela pokaždý vypisovat Veronika, Božičová a tak dále. Terčo, máš krásné, ale dlouhé jméno, je mi to jasný. Ale ano, na tuhle otázku já se vrátím zpátky už do toho vyplněného formuláře o kontrole fotovoltaiky a vy si tady opravdu můžete přednastavit seznam lidí, které na té stavbě měly být z těch vašich zaměstnanců a jenom si je tam doklikáte. Takže třeba ještě přidařadíme kolegu Ondřeje nebo kolegu Toma. A pak je několik způsobů, jak tu docházku doplňovat. Já si tady nějaký zase docházkový formulář můžu otevřít, kdy si tady zase můžu přidat jméno, třeba tady pana Malého, že tady byl a pracoval od tehdy do tehdy, tak, jak má připraveno vejš, což je jeden způsob zaznamenávání docházky. Viděl jsem dokonce u jednoho zákazníka, že zaznamenával docházku tím, že chtěl po zaměstnancích, ať si ráno udělají selfiečko a večer si udělají selfiečko a vloží to do formuláře jako dokument. A tím, že Fieldwire označuje každou fotografii i GPS-kou, tak měl jasnou kontrolu, v kolik a kam ten daný člověk přišel, repes řečeno, v kolik a kde se ten daný člověk fotografoval. Ještě se zeptám, viděla jsem tam, když si podpis dělal, že můžeš podepsat za sebe případně někoho jiného. Jak to potom to funguje, takže prostě počkrábne, řekněme, zákazník nebo někdo jiný, kdo je potřeba nebo musí mít nějakým způsobem přístup do Fieldwire, nebo to může být i externí člověk? Samozřejmě, pak když se podepisujete na té ploše, tak to může podepsat prakticky kdokoliv, ale vy vždycky vidíte, za koho tam ten člověk byl přihlášen. To znamená, já když jsem předtím podepisoval Tondu, tak ono mi to nabídlo, jestli to podepisuju za toho Tondu Vyvrtala, který mu byl ten daný formulář přidělen, anebo zda to ten Tonda Vyvrtal podepisuje za někoho jiného. Tam je potom samozřejmě o tom, že se to zaprotokoluje a i u toho podpisu v tom dokumentu toho Tondy Vyvrtala je napsáno, že za Nováka bylo podepsáno za přítomnosti Tondy Vyvrtala. Ještě se ptám, nevím, jestli jsme zmiňovali u toho exportu možnost do něčeho jiného než PDF, do Excelu. Je tam možnost jakéhokoliv exportu právě toho těch jednotlivých šablon do Excelu, tak abyste si s nimi byli schopni potom i v té tabulkové formě dál pracovat anebo si je předávat se společnostmi, který třeba Fieldwire nepoužívají. Výborně, děkuju. A poslední dotaz, krátí se nám čas, zbývá nám méně než 2 minutky. Jak postupovat v případě, že ještě nejsem zákazníkem Fieldwire a byl jsem dnes ohromen tvou prezentací, tak co můžu udělat? Je to velmi jednoduché. Běžte na www.fieldwire.com nebo .cz. Prohlédněte si ještě jednou ten náš software. Případně můžete kliknout a zažádat si o prezentaci přímo na míru vaší společnosti a vašim potřebám. To je jedna možnost. Druhá možnost, na stránkách www.hilti.cz a naleznete mezi produkty taky Fieldwire, kde si můžete prohlédnout již minulé webináře, které už proběhly, nebo další informativní videa. A tam můžete samozřejmě taky požádat o předvedení nebo o nějaký kontakt se specialistou, který vám rád poradí. A to ať už na nás, jakožto na specialisty implementační do trhu, anebo přímo se tady dostanete na Veroniku, která má na starosti právě zákaznický servis. Ještě nám tady přibyl dotaz. Dá se následně formulář z Excelu importovat zpět do Fieldwire? Pakliže splňuje, řekněme, ten formát, což znamená správně rozlišené jednotlivé sloupce, tak dá se to potom importovat i zpátky. Výborně.
Já myslím, že dotazy jsme všechny zodpověděli. Nikdo nám už nepíše do chatu. Z mé strany to takhle bude všechno. Já poděkuji za pozornost a čas všech zúčastněných a budu se na vás těšit při dalším webináři. Děkujeme za pozornost. Mějte se krásně, nashledanou.